Dneska si spolu upečeme nějaké domácí pečivo. Já jsem se rozhodl, že vám předvedu, jak se dělá dobrý domácí delamánek a pak si upečeme ještě klasický makový loupák. Tak na delamánky potřebujeme směs pšeničné a žitné mouky. Potom vám váhy uvedu do příspěvku dolů dokumentu do videa. Budeme potřebovat droždí, kmín, sůl, fenikl, celá zrnička, trošku octa, vodu a potom na dozdobení směs feniklu a hrubé soli. A na loupáček budeme potřebovat pšeničnou mouku, mák na posyp, potom vejce, sádlo rozehřáté, vajíčka do těsta, vlažné mléko, cukr, zase droždí a vlažnou vodu na rozmíchání kvásku. Nyní začneme přípravou těsta na delamánky. Takže dáváme, použijeme klasického domácího robota, samozřejmě, že to těsto jde připravit i ručně. První, co musí do té nádoby jít, je voda nebo nějaká tekutina. Nikdy nedáváme na spodek mouku. Takže dáme tekutinu, přidáme mouku. Jinak připomenu, že teď děláme těsto na delamánky, to znamená směs pšeničné a žitné mouky. Přidáme trošičku soli, ne moc. Maličko kmínu. Dejme tomu takhle 2-3 špetky. Ocet. Trošku feniklu. Nemusíte moc, protože ten fenikl bude i na vršku na posyp, tak aby to zase nebylo příliš vonavé. A připravíme si z droždí kvásek. To droždí máme lehce nadrobený. Dáme maličko vlažné vody. Stačí opravdu malinko, jenom aby to droždí začalo pracovat. Nemusí to být nijak potopený. A aby nám to těsto nebo to droždí pracovalo, tak trošičku přidáme cukr a takhle hezky zamícháme. A necháme maličkou chvilku pracovat. Vypracovaný kvásek přidáme do těsta, opravdu se vším všudy. A můžeme připravovat těsto. To těsto mícháme na pomalou rychlost a cirka 10 minut. To těsto se nám krásně zapracuje do takového pevného tvaru. Nikam nespěcháme, určitě nepoužívat vysokou rychlost, aby se krásně propracovalo a ta hmota byla opravdu jednotná. Tak, po 10 minutách to těsto vypadá následovně. Můžeme vyndat. Pěkně si to sundáme z té metly. Vidíte, že to je krásně pevné těsto. Lepí jenom minimálně. A to těsto si vememe. Použijeme žitnou mouku. Na pocipání. Jenom stačí z lehoučka žitné mouky. To těsto si takhle pěkně z toho vyjmeme. Pokryjeme nebo přesypeme maličko tou žitnou moukou, aby se nám nepřilepilo. Dopracujeme. Jo, vidíte, že to je krásná taková modelínová hmota. Je to na delamánky, takže je maličko tuší. A takhle, jak to máme pocipané, tak přikrajeme folií. Tak. A takto připravené těsto necháme zrát cirka 30 minut. Nyní si připravíme těsto na loupáčky. Zase platí to, že do robotu nebo do mísy, pokud byste dělali ručně, přidáváme první tekutinu, v tomto případě mléko. Přidáme mouku. Tady už není směs žitné a pšeničné mouky, tady je pouze pšeničná mouka. Poté přidáme kvásek z droždí, ukazovali jsme si v těstě na delamánky, jak se připravuje kvásek. Vejce nebo žloubek.
Jelikož tady do toho množství padne pouze 20 gramů vejce, tak dávám jenom žloudek, protože vajíčko, jak víme, má cirka 40, 50 nebo 60 gramů a bylo by tam toho moc. Zlehka osolíme, přidáme cukr a sádlo dáváme až po 2 minutách hnětení. Tak. A zase platí to, že mícháme opravdu pomalu, nikam nespěcháme a necháme pracovat nebo míchat takhle zhruba 2 minuty. Po těch 2 minutách přidáme sádlo a celkově to těsto mícháme 10 minut. Zase do toho, aby to mělo ten pevný tvar a bylo řádně promícháno. 2 minuty jsou za námi, přidáváme pomalinku sádlo, ono se nám do toho těsta hezky zamíchá. A necháme pracovat nebo míchat dalších 8 minut. Těsto po 10 minutách má pevný tvar, je to krásně takhle promícháno, vidíte, že je celistvé, drží pohromadě, takže si sundáme z toho robutka. Zase jako v tom minulém těstě na delamánky vememe a dopracujeme. Tady nemusíme přidávat žádnou mouku, protože vidíte, že krásně celistvé a nelepí. Tak a opět přikryjeme folií a necháme cirka 30 minut odpočinout. Tou folií to přikryváme proto, že by se nám nahoře udělaly takové krusty a ty už potom by v tom těstě nebyly chutný. No a nyní se podíváme, jak si připravíme delamánky s námi už připraveného těsta, který už je vyzrálý. Je tady zhruba 30 minut, vidíte, že trošičku nabilo, jo, ale je krásně měkký, nakynutý, takže jdeme na delamánky. Těsto je připravené, toto množství je přesně na 8 delamánků, takže si rozdělíme na 8 stejných dílů, nejprve na 4, tak a z těch 4 takhle z každého uděláme další, to znamená, že nám vznikne 8 kousků, 8 delamánků a ukážem si, jakým způsobem se ten delamánek připravuje a válí. Tak máme 8 kousků, jak jsme si říkali, používáme mouku na posyp, ne moc, ale decentně používáme tu žitnou mouku, protože potřebujeme mít to žito cítit na vršku. Pěkně si z lehoučka jenom nabalíme, uděláme si malý bochánek, jo, pěkně vypracujeme malý bochán. Nebojíme se toho, takhle pěkně zaválíme a takhle si připravíme všech těch 8 kousků. Jo, pokud nám to nelepí, tak mouku nepřidáváme, když se nám to začne lepit, tak jenom z lehoučka si takhle nabalíme a vypracujeme ten maličký bochaneček. Jo, je důležité, aby tam té mouky nebylo opravdu moc, protože pak už by nám to nedrželo, nešlo by to dobře zpracovat. Vidíte, že tam ty mouky opravdu nedávám hodně a pěkně si dělám bulky. Takhle zpracujeme všech 8. No tady vidíte, že třeba to začalo lepit, tak se ho nebojím takhle z lehoučka přesypat. Zase si pomůžu moukou. Máme. Tak ještě 2. Tak a poslední. A máme připravené bochánky. Teď určitě znáte z obchodu, jak vypadají delamánky. My si ukážeme, jak toho tvaru docílit.
máme vlastně takhle ten bochánek, tak takhle ty kraje jedeme směrem do špičky, nebojíme se toho a uválíme vlastně ty kraje takhle na každé straně a uprostřed necháváme ten bochánek. Jo? Vidíte, že mám takovýhle tvar toho dalamánku. Pěkně si uděláme všech 8. Už si je můžeme pomaličku i připravovat na plech. Používáme pečící papír. V případě, že nemáte pečící papír, tak je dobré si ten plech vymazat tukem, nejlépe sádlo nebo máslo. Ne moc, aby se vám dole nespálili. Jo, vidíte, že ten tvar je hodně podobný dalamánkům, který kupujeme v obchodě, ale tady je výhodou to, že si vlastně vyrobíte dalamánky, který stojí málo peněz. Tady jsme schopni se dostat na nějakou cenu okolo 2,50 a všichni víme, že dalamánek se pohybuje v cenové relaci mezi 6 až 10 korunama, někde i více. Takže ta práce, která s tím je, se vyplatí za prvé z toho důvodu, že to je levnější, a za druhé z toho důvodu, že máme vlastní domácí pečivo. Já jsem tady kousíček odebral, protože jsem tam měl větší část toho těsta, jo, a takhle pěkně mám připravený další dalamánek. Jo, a pěkně zase těma tou hranou a vytvoříme dalamánek. Tak, máme. Nyní dalamánky takhle pěkně rozřízneme. Nebojíme se do toho říznout, nemusíme moc, jenom nám jde o tu řeznou ránu, jak se řekne. Tam přijde vlastně směs feniklu a hrubé soli. Přidáme takhle fenikl a hrubou sůl, nemusí být moc, protože máme i vevnitř a je to jenom jakási ozdoba. A půjdeme péct. Dalamánky jsou trošku specifické tím, že pečeme jinak, než jsme zvyklí péct jiné pečivo. Tady je důležité při vkládání do trouby mít co nejvyšší teplotu, ideálně okolo 250 stupňů. A ještě do té trouby musíme dostat jakousi vlhkost. A to si řekneme, jak to udělat, pokud nemáme možnost konvektomatu a nemáme v troubě páru, tak si řekneme, co udělat pro to, aby jsme tam tu vlhkost dostali. Dáváme pec na 250 stupňů s párou. My máme možnost toho, že tady máme vlastně konvektomatu páru, kterou si můžeme nastavit. To znamená, že my jsme si tu páru dovnitř dostali. Takhle cirka 2 minuty pečeme s párou a po 2 minutách stáhneme teplotu na 180 a tu troubu odvětráme, aby tam ta pára už nebyla, a cirka 8 minut na 180 stupňů dopékáme naše dalamánky. Doporučuji si vzít malý kastrůlek s vodou, ohřát ho na plotýnce a vařit si ho strčit na dno trouby na ty 2 minuty, aby se nám vytvořila pára v tom prostoru, a po 2 minutách ji ten hrneček vyndat a dopékat na 180 stupňů dalších 8 minut. Tak, po 2 minutách dáme si teplotu na 180 stupňů, to jsme si říkali před chviličkou. Tak, máme 180. A pečeme cirka 8 minut. Tak, máme nastaveno. A teď už jenom na sucho. Tak, 8 minut pečení na sucho, na 180 stupňů. Dalamánky máme hotové. Takže vidíte, že máme krásné domácí dalamánky. Necháme vychladnout a můžeme pěkně podávat. Jo, vidíte, že máme opravdu krásné domácí pečivo. Teď přejdeme na naše těsto na loupáčky. Vidíte, že nám hezky nakynulo. Jo, vememe si ho takhle. Naposled v této chvíli používáme mouku pšeničnou. Maličko si posypeme ten stůl pracovní. Pěkně
si přidáme tu mouku na povrch toho těsta, vidíte, že je hezky nakynutý, a rozválíme na velký koláč. Tu mouku používáme, aby se nám vlastně to těsto nelepilo, v případě, že se nám lepí, tak si přidáme mouku, ano. Uděláme si jeden velký koláček, pěkně z toho kulatej, protože budeme dělat zase 8 dílů. Budeme mít 8 loupáčků z tohoto množství těsta. Jak jsem říkal, množství vám uvedu do komentu dolů, abyste si mohli tento recept vyzkoušet. Vidíte, že to pěkně rozválíme dokola. Těsto je nakynutý, takže se nám vrací, ale to vůbec nevadí. A zase platí to, co u těch dalamánků. 8 přibližně stejných dílů. Máme hezky rozváleno. A teď si ukážeme, jak takový dalamánek vyrobit. Zase si vezmu kartu. A těsto rozdělím na 8 stejných dílů. Takhle pěkně si to podělíme na 4 nejprve a ty 4 zase rozdělím na půl a vznikne mi 8 stejných trojúhelníků. Tak a teďko ty trojúhelníčky pěkně zamotáme, se takhle vytáhneme. Pěkně začneme tou delší stranou, hezky zamotáme a necháme takhle tu špičku na spodku toho rohlíčku a hezky takhle zatvarujeme. Jo? Nebojíme se ho ohnout, on se potom narovná, jo? Při tom pečení. Zase si vezmu ten trojúhelníček, řekli jsme si, že začínáme tou delší stranou, hezky zamotám, nechám tu špičku dole, ohnu, jo, lepší je takhle k tomu kratší části a zase přidám. Jo, a takhle pokračujeme všech 8 kousků. Jo, zase si jemu tu kratší část, kde budu ohýbat, ohnu a přidám a takhle jedu celé to těsto. Tak. Vidíte, že to pečení není nijak těžké, že se to dá vyrobit doma. Samozřejmě člověk si musí najít trošku času, protože když necháváme odpočinout ta těsta, tak tam víme, že nás čeká minimálně 30 minut, kde to těsto bude stát. A to je vlastně jediná velká doba, která nás u toho pečení zdrží. Jinak si myslím, že to tak časově náročné není. Vidíte, že ty rohlíčky vypadají jako, že budou malé, ale nebojte se, oni nám v té troubě vyrostou. Zase si řekneme, při jaké teplotě to píct. A samozřejmě jedná se o makovku, takže nás čeká ještě zdobení mákem a takzvané mašlování vejcem. Ale to si všechno za malý moment ukážeme. Jo, takže vidíte, mám vytvarovaných krásných 8 rohlíčků. A teď přichází právě ta chvíle, kdy musíme potřít ty naše rohlíčky vejcem. Používáme celé vejce, rozmícháme si ho a takhle pěkně z lehoučka namašlujeme ten rohlíček z vrchu pouze. Jo, nebojím se to tam dát, může takhle máznout i do těch spárů. Jo, a vidíte, že už mám připravený první rohlík a takhle jedu a všechny je hezky potřu vejcem. Dám si záležet. A to vajíčko má teď dvě funkce. Za prvé nám vznikne krásná kaštanová barva u toho rohlíčku a za druhé budeme zdobit tím mákem, jak jsme si řekli, že si děláme makovku, makový rohlík. A to vejčko nám trošku poslouží, aby nám tam ten mák se přidržel, aby nám nepadal po zemi nebo po plechu. Takže krásně to slouží vlastně i jako lepidlo, jo, to vejce. Tak, nešetříme.
A myslím si, že budou makové rohlíčky jako víno. Máme. Přiblížíme ke konci toho mašlování. Pokud nemáte doma mašlovačku, může se stát, protože ne každý doma peče, tak použijte nějaký měkčí ubrousek a měkkým ubrouskem prostě to vajíčko natřete na ten rohlíček a myslím si, že i tak se dá prostě v pohodě poradit, než si kupovat drahou mašlovačku. Jo? Takže i takovým způsobem se dá ten rohlíček namašlovat. Jo? Vidíte, že už jsem u konce, teď přijde na řadu mák. Důležité je ho pořádně rozetřít to vejce, aby vám nestejkalo dolů. A vezmu mák a krásně takhle tu makovku opravdu důkladně ozdobím. Nebojím se toho. Jo, a vidíte, že krásně zapadlo do toho vejce a vlastně se přilepil ten mák k tomu rohlíčku. Podívejte na to, už teď to vypadá krásně a umím si představit, jak to bude vypadat, až to dopečeme. Pro ty, co je baví vaření, tak si myslím, že se tady na tom určitě dokážou vyžít, že je to hezká práce a maličko to připomíná i vánoční nebo velikonoční pečení. Akorát, že tyto rohlíčky můžeme použít běžné snídaně pro naše děti a myslím si, že ani dospělí nepohrne. Tak, nyní k pečení. Máme připravené těsto, máme ozdobeno a makovka se peče při teplotě 170 stupňů. A já tady nastavím sice nějakých 12 minut, ale řeknu vám, že makovky se pečou do kaštanové barvy. Tak, trochu máme před řápou, vložíme a ještě jednou teda připomenu, pečeme na teplotu 170 stupňů do kaštanové barvy. My jsme dopekli naše loupáčky, mají kaštanovou barvu, pekli jsme 12 minut při teplotě 170 stupňů Celsia. A jak říkám, důležitým bodem pro to, aby jsme věděli, že jsou loupáčky hotové, je barva. Kaštanová barva, vidíte, krásně nám drží na tom ten mák a máme parádní makovky. Zase přendáme si do košíčku, necháme vychladnout a podáváme parádní domácí pečivo a co je důležité, za nízkou cenu. A otázky pro naše žáky. Používá se do těsta na lamánky ocet? Jakou mouku použiju na těsto na lamánky? Při jaké teplotě peču loupáky? A při jaké teplotě peču lamánky?